A ty nemůžeš být vedený. A nemůžeš ve skutečnosti růst. A nemůžeš vejít do té jakoby dospělosti, dokud se tohle pro zvyklost našich smyslů, protože my jsme často velice rychle víte zaražení, odsouzení, zavržení, uražení, zavření prostě pro Boží jednání. To sypko je okamžitě se zavře. Ale to, že tyhle věci fungují rychle, to není jako, že někde 30 let budeš něco studovat a pak se ti něco otevře, ne. To je ve vteřině. Ty ve vteřině můžeš být naladěný na Ducha Svatého, zvlášť ženy takhle fungují. Jo, oni mají ten dar prostě rychle se změnit, rychle prostě přesmyknout. A Bible mluví o duchovním, protože ten v duchu my to umíme. V duchu jsme tak stvořeni, že my rychle můžeme slyšet Boží hlas. Bůh hned mluví, teď mluví a je to šup a je to tam a ty to víš, prostě to víš, že víš. Tak to je Duch Svatý, tam je napsané, že Duch Svatý dosvědčuje našemu duchu, že jsme Boží děti. Kdo nám to, jak nám to kdo vysvětlil, že jsme spaseni? No my jsme řekli, Pane Ježíši, vejdi do mého srdce, ale bum, už to tam bylo, už dosvědčoval, už to tam bylo. A přesně tak Duch Svatý to dělá pořád, to se nezměnilo. On, když ti něco ukazuje, někam tě vede, něco po tobě chce, tak ti dosvědčuje. Job říká, Job znal Boží hlas, Job ve skutečnosti byl kazatel, který radil lidem v bránách, tehdejší vládcové měst a všichni soudci a tak stáli v branách měst a tam přicházeli lidi se radit. Dokonce tam byly soudy jako o různých věcech a rozhodovali. A Job je napsaný, že sedával v bráně a radil a mluvil a kázal, sloužil lidem, pomáhal lidem, aby rozuměli. A Job říká tady o této situaci, já to schválně přeštu, Job 32, myslím, že je to. Zajímá vás to? Mě to hrozně zajímá, tady tyto věci. Haleluja. Job 33, je to, Job 33, verš 14. Říká ve 14. verši. Ano, jednou mluví Bůh silný i dvakrát, a nešetří toho člověk, znamená neslyší. Prostě to jde mimo nás. Skrze sny a uvidění nočním, když připadá hluboký sen na lidi ke spaní na ložci. A teď 16. verš, tehdy až odkryl. To znamená jednou mluví i dvakrát. Bůh tobě mluví, nejčastěji mluví ke svému lidu skrze Boží slovo. Když jsi citlivý a čteš, tak on obživí některé slovo a řekne, toto je... Toto je, a ty se máš modlit, to slovo. Ty máš zastavit tam, kde ti to obživí. Zvlášť žalmy pro mě jsou úžasné, protože Pán mi obživuje některé věci a říká mi, a já tam poznávám, jestli mám někam jet, jestli nemám někam jet, jak to mám udělat s dětmi, jak to mám udělat se stavbou domu, jak to mám udělat s mojím. Různé věci, prostě různé. On ti může ukázat. Ve skutečnosti si Pán mluví zelená nebo červená. Ano nebo ne. Ale přichází to, když čteš Boží slovo. On říká, jednou nebo dvakrát tobě mluví a ty nešetříš, neslyšíš, ale pak po třetí to řekne tak, abys to slyšel. 16. Tehdáž odkrývá ucha lidem. A čemu je učí, to spečeťuje. On zapečeťuje, otevře to už ucho a ty víš, že Bůh ti něco řekl. Ale pokud nejsme zvykli, tak to rychle zapomeneme zase. Ale Pán chce, aby jsme to chytli. Jako Samuel, pamatujete? On chytal Boží slovo. Bible doslova říká, že nenechal jediný Boží slovo, aby spadl na zem. Prorok Samuel. A Bůh chce, aby my jsme chytali. A to je to zachycení. Ty musíš zachytit to slovo. Víra je chytání. Víte? Chytání Božích slov. Protože my nemůžeme mít víru bez Božího slova. Bez doslova Bible říká slyšení Božího slova. Slyšení, nemusíš slyšet Boží slovo. Slyšet Boží slovo. Boží slovo ti musí být obživený, abys ho slyšel. A tedy máš víru. My nemáme víru, že říkáme, že máme víru. Z toho nemáš víru. Víru máš, když slyšíš Boha mluvit. Co se uzdravení týče, víru máš tehdy, když Bůh tě zasáhne
My můžeme se modlit a ve skutečnosti to je jeden ze způsobů, jenom jeden ze způsobů, když někdo se modlí za tebe a jsi uzdravený. Ale je tady mnoho další, ale Bible říká, že víra je ze slyšení. Slyšení pak skrze slovo Boží. Amen? Ne vždycky musíme spolíhat na víru, to je to mlíko, víte? Když spolíháme na někoho jiný a na víru někoho jiný a na slovo od někoho jiného. Bůh chce, aby jsme spolíhali na něj. A očekávali, že k nám bude mluvit a on k nám mluvit bude. A když to slovo zachytíme, takže Job říkal dvakrát, po třetí to udělá tak Bůh, že to opravdu uslyšíš, ale možná ty to vnímáš, ale hned to je už každýho věc. Ale dvakrát nebo Bůh nemluví furt dokola. On ti něco řekne a pak očekává, co? Že to uděláš. Nejenom, že slyšíš, ale že poslechneš. To je jak mým Tobiáškem. On často slyší a udělá to, ale ještě neposlechne, víte? Já mu řeknu, sedni, on si sedne, ale vevnitř stojí. To znamená, to není to ochotný. To ochotný, to zlomený srdce před pánem. To je jenom těles, poslušnost těla. Ale on říká, udělej to. Protože potom, když to neuděláš, nebo když nevnímáš tady tyto dotyky a když si nejdeš číst, ve skutečnosti to začíná u čtení Božího slova. Pán, když tě obživuje, tak tě vede znovu zpátky do modliteb pokání, vydávání svého života, a znovu zpátky k jeho slovu tě vede. Amen? Takže ještě přišlu z Joba 36 a tam říká, tudy jim v známosti uvodí hřích jejich a že přestoupení jejich se silila a tak otvírá sluch jejich, aby se napravili. A dobrž mluví jim, aby se navrátili od nepravosti. Uposlechnou-li, verš 11, a budou-li jemu sloužiti, stráví dny své v dobrém a léta svá v potěšení. Pán, když ho poslechneš, nebo ve skutečnosti, když tady je napsané, když se tvoje přestoupení, a ve skutečnosti je to taková zatvrzelost našeho srdce často, že my prostě chceme být ty děcka, chceme to dělat po svým. Pán nám něco říká, ale my si to jednak kvůli zvykům si to děláme podle, protože jsme zvyklí to dělat podle sebe. To je jedna věc. A druhá věc někdy přijme vzpoury, že prostě nechceme to dělat jak ten pastor, nebo jak ten kazatel, nebo něco dostat. Prostě Pán používá všechny tyhle kázání, co tady máte k tomu, aby tě trénoval, aby do tebe pinkal, aby Boží slovo bylo obživené. A on obživuje to slovo proč? Aby jsi ho dělal. Aby jsi ho žil. My nečteme tu Biblii proto, aby jsme ji četli. My čteme proto, aby jsme ji žili. Amen? Amen. Takže on ti to pinká, on se nás dotýká. A mě ve skutečnosti každý kázání se něco děje a často já si napíšu věci, když já kážu pro sebe, který já potřebuju udělat. A jenom na mě jestli je udělat. Když je neudělám, tak se nic moc neděje, dokud se moje přestoupení nesílila. Tady je napsáno, nezesílil tvůj hřích, nezesílí tvoje spoura. Když zesílí, tak on s náma jedná a říká, v známosti jim uvodí hřích jejich. Ale mluví k tobě a začne tě usvědčovat a říká, tohle je, co já nechci udělat, aby ve tvém životě už bylo. Teď se to sililo, je to moc silný a ty to musíš dát pryč. Ty, ne tvoje manželka nebo pastor nebo někdo, ne, jiný. Ty to musíš udělat. Ale to je práce Ducha Svatého. A tak otvírá sluchy, aby se napravili.
aby se navrátili od nepravosti. 11. verš, uposlechnou-li a budou-li jemu sloužit i strávit, znamená, ten růst, to slyšení Božího hlasu, záleží na naší poslušnosti. Já to myslím, že poslechneme. Nejenom slyšíme, protože my často slyšíme, ale jdeme dál. Jdeme svým životem a děláme si to podle sebe. Bůh chce nejenom, aby si slyšel, ale aby si poslechl. A tam se rodí úžasná věc. Tam se rodí něco fantastického. Pána tohle, když tento moment nastane v našem životě, Boha to nesmírně zajímá. Když ty začneš poslouchat, ve skutečnosti začneš být jeho služebník, protože přijímáš Boha jako učitele. Jako Pánu Ježíši říkali jeho učedníci Adonai, mistr. A to je čtvrtý jméno z Božích 12 jmen. První je Elohim, stvořitel, druhý je Jehova Elohim, Pán Bůh, třetí je El Shaddai, otec, Bůh všemohoucí, a čtvrtý je Adonai, učitel. On pro tebe bude tatínkem, on pro tebe bude Bohem všemohoucím, který naplňuje všechny tvoje, tak jako tě ochraňuje, aby se ti nic moc nestalo. Ale jestli chceš, aby tvůj život šel na jinou úroveň, aby byl pro tebe Jehova Jaira, Jehova Rafa, Jehova Nisi, který bojuje tvoje vítězství a všechny ty věci, tak musíš ho poznat jako Adonai. Znamená mistra, učitele. A musíš být ochotný se učit. Tam začíná fantastický život s Bohem. Oni chodili 40 let po poušti, kterou mohli přejít 11 nebo 16 dní. Proč? Protože se nechtěli učit. A Pán nás klidně nechá, takže 40 let chodí, jestli chcou. Ale on, jeho vůle je, aby Boží děti byly vedení duchem. Amen. A aby rostli. Aby byli silní. Aby byli šťastní. Aby byli naplněni. Aby neměli, na nich nebyl žádný strach. Aby rozeznávali rychle. Tady je duch alkoholu. Tady je duch smilstva. A jde hlavně o tebe. Protože to první pomazání je královský. Když na tebe přichází, tak na tebe přichází duch svatý z pomazání. A to první pomazání je královský pomazání. Královský pomazání je proto, aby ty skravoval ve svém životě.